Velké ohlasy u vás, našich diváků, vyvolal příběh majitele psího útulku na Sokolovsku Davida Hrbáčka. Ten se už řadu let stará o psy bezdomova, a to i přesto, že útulek financuje především z vlastních peněz. Na reportáž zareagovali desítky lidí, kteří se rozhodli majiteli pomoci. Ti do útulku posílali krmení a stavební materiál a v neposlední řadě i peníze. Za ně si David Hrbáček mohl pořídit například mobilní kancelář. Rozestavěné kotce, všude kolem stavební materiál a nářadí. Takhle to ještě nedávno vypadalo v útulku Davida Hrbáčka v Sokolově. A takhle to vypadá teď. Kotce jsou dostavěné a už v nich bydlí psy. A to především díky lidem, kteří se po shlédnutí naší poslední reportáže z útulku rozhodli pomoci. Přispělo nám zhruba 200 lidí. Přispěli nám sponzorskýma darama, jak finančníma, kolem 30-40 tisíc. Já to považuji za strašně důležitou věc. Ta symbioza člověka se zvířetem je naprosto důležitá, tak jsme žili od pradávna. Zvíře neumí se samobránit. Kromě peněz ale lidé útulku darovali i krmení, deky nebo léky nebo třeba stavební materiál. Díky darům od lidí z celé republiky se David Hrbáček mohl dovolit koupit třeba převozník na psy nebo si zařídit mobilní kancelář. Díky tomu už se David Hrbáček může věnovat práci a nemusí trávit tolik času na úřadech. A osudy psů z ulic nejsou naštěstí lhostejné ani městům. Pravidelně se útulku snaží přispívat třeba Sokolov nebo Březová. Dříve tu pobíhalo celá řada toulavých psů, v podstatě je pohotový. Řekl bych, že k tomu má takový správný přístup a my si jeho služby opravdu nesmírně vážíme. Moc děkuju za všechny psy, kterých je tu 83 dnes k dnešnímu dni, a prostě moc děkuju. Práce na útulku ale zdaleka nekončí. Až se oteplí, čeká přistěhování do nových kotců a další peníze David Hrbáček bude potřebovat na vybudování skladu na krmení. Ze Sokolova Léa Bělinová, televize Prima.